Tady přece nevládneš. A kdo o tom rozhoduje? A abychom měli jasno, o čem se bavíme, tak si pojďme definovat termíny, které budeme používat. Tak já bych začal. Co je stát? Institucionalizovaná forma společenského života na vymezeném státním území, kde žije stále obyvatelstvo a vytváří všeobecně závazná pravidla, za kterými stojí jeho mocenská autorita, disponuje mocí vládnout a tvořit zákony společnosti. Každá taková státní jednotka může vstupovat do vztahu s jinými státy. A my si teď rozebereme, jaké jsou možné formy. Organizace a výkonu politické moci ve státě neboli podle francouzského režima politické režimy. A protože politických režimů je na světě hodně a navíc se stále proměňují, tak to naše povídání bude vyžadovat i několik různých dělení. Tak třeba hned to první může být podle způsobu ustanovování hlavy státu. Na jedné straně stojí republika, v níž je země považována za věc veřejnou, jak ten název ostatně říká, a v níž si lidé volí své zástupce. Na druhé straně máme monarchii, kde se úřad hlavy státu předává dědičně, jako ve Spojeném království, kde po smrti královny Alžběty II. nastoupil na trůn její syn Karel III. Dědičnou monarchií je třeba ale také Saudská Arábie, kde se však občanům žije teda hodně jinak než v Anglii, což asi souvisí s tím, jak malý vliv mají na chod státu. A právě proto mají politologové těch způsobů dělení více, aby postihli to, jak politické režimy fungují nejen formálně a navenek, ale i v realitě daného státu. A podle způsobu vlády jsou režimy autokratické, kde je veškerá moc soustředěná v rukou jednoho vládce, jako u absolutistických monarchií v minulosti, či u jedné strany. To jsou totalitní režimy komunistické nebo nacistické. A pak tu máme režimy demokratické, kde se na vládnutí, rozhodování a uvádění zákonů v platnost podílí rovným dílem všichni. V přímé demokracii opravdu přímo, ale to je možné jen u velmi malých společenství, a nebo pomocí volených zástupců, což je v modelu zastupitelské demokracie, který je v moderní společnosti nejrozšířenější. Demokracie se vyvíjela postupně a různě. Například ve Skandinávii měli vikingové schromáždění svobodných mužů zvaný Think a v desátém století na Islandu ustanovili první celostátní schromáždění All Think předchůdce dnešních parlamentů. A třeba na britských ostrovech začal ve 13. století vznikat systém omezující královskou moc zastupiteli. Moderní zastupitelské demokracie nefungují stejně ani dnes. Rozlišujeme je podle toho, jak mají rozdělené kompetence a jaký je vztah výkonné a zákonodárné moci. Parlamentní demokracie oběmu se si silně propojuje. Volený parlament je představitelem suverenity lidu a hlavou výkonné moci je předseda vlády. Hlava státu má funkci především reprezentativní, ať je to monarcha jako v Británii, která je zároveň monarchií, ale také parlamentní demokracií. Nebo prezident v republikách s parlamentním systémem, které tvoří většinu členských zemí Evropské unie. A v prezidentském systému je prezident či prezidentka hlavou státu a zároveň předsedou vlády. Tak to funguje ve Spojených státech amerických. Prezident a jeho vláda, kterou jmenuje, v sobě soustředuje výkonnou moc. Oddělenou a zvlášť volenou složkou je dvoukomorový parlament, kongres, který má moc zákonodárnou. A například ve Francii funguje od 50. let minulého století poloprezidentský systém, kde má prezident hlavní výkonnou moc, ale přece jen se oni dělí s vládou, která vzejde z parlamentních voleb, a jejím předsedou. Ten může být odvolán jak prezidentem, tak i parlamentem. A když si ti dva nerozumí, tak můžou nastat vládní krize. A ty nastávají, protože demokratické systémy z podstaty často prezentují protichudné zájmy občanů státu, kteří si podle ní zvolili své zastupitele. No jo, ale k čemu to pak vede? Kdo tu demokracii vlastně vymyslel? To se musíme vrátit do starověkého Řecka, protože z řečtiny pochází už ten název. Demos znamená lid a kratein vládnout. Demokracie je tedy doslova vláda lidu matkou moderních demokracií je zřízení v městském státě Athény, kde se všichni dospělí muži, kteří nebyli otroci, účastnili schromáždění, kde volili exekutivu a přijímali zákony. Ale filozofové a hlavně i první politologové, Platón a jeho žák Aristoteles, pokládali oba demokracii za nezrovna ideální režim, i když uznávali, že jeho hlavním principem je svoboda. Ale podle nich se demokracie může zvrhnout v tyranii, protože v tomto systému hlavní slovo a moc získávají tzv. trubci, demagogové, co svými sliby a prázdnými, okouzlujícími řečmi snadno na svou stranu získávají lid, o jehož úrovni myšlení neměli ani jeden z nich valné mínění. Přesto v současnosti pokládáme demokracii za nejlepší možný systém, protože nic lepšího jsme zatím jako lidé nevymysleli. Demokracie jako ideál musí vyhovět pěti kritériím. Participace, volební rovnost, dosahování poučeného porozumění, uplatňování kontroly nad nastolováním témat k projednání a zapojení všech dospělých. Politolog Robert Dahl ji říká poliarchie. Poli jako mnohost. Je to praktická demokracie, tedy jediná forma, kterou je možné reálně uplatnit. Obsahuje dvě podle něj základní podmínky. Vysokou míru participace občanů a také soutěživost. A také si myslí, že je ta nejvýhodnější, co můžeme mít, protože zabezpečuje základní práva a svobody, chrání zájmy obyvatel, občané se podílejí na utváření zákonů. Demokracie garantuje vysoký stupeň politické rovnosti a moderní demokratické státy proti sobě neválčí a zároveň jsou bohatší. Opakem demokracie je autokracie, neboli diktatura. Politologové používají DD škálu, na základě které hodnotí režimy jako demokratické či diktatury. Soutěživost jako podmínka Tady znamená, že opozice jednak existuje a také, že má šanci vyhrát ve volbách. Na rozdíl od států, kde sice probíhají volby, ale voliči mají jen jednu možnost, koho volit, jako třeba v Číně nebo Větnamu. Nebo jako v Iráku za vlády Sadáma Husajna, kdy měli na výběr z více stran, ale nebyla žádná pochybnost, kdo vyhraje. Což je podmínka ex ante nejistoty. No? A taky se pak po těch vyhraných volbách musí ta strana dostat k moci. Aby to nebylo jako například v Alžírsku roku 1991, kdy vítězi voleb zabránila přebrat moc armáda. To je podmínka ex post nezvratnosti. A nebo ve Spojených státech amerických Donald Trump pořád odmítá uznat svoji prohru poté, co neobhájil svůj prezidentský post. Že? A je tu ještě jedna podmínka. Volby se musí v pravidelných intervalech opakovat a zase splňovat předešlé body. Známe vládce či vládnoucí strany, které se k moci dostali v demokratických volbách, ale po svém nástupu je zrušili nebo omezili tak, že reálně další soutěživost znemožnili. A nebo vítězové z pozice zákonodárné moci upravují podmínky férové soutěže tak, aby to pro ně v dalších volbách bylo co nejvýhodnější, případně zasahují do nezávislosti médií. Tak to by asi Platón nebyl moc překvapený. Důležitým faktorem je právě ochota vzdát se moci. V návaznosti na Roberta Dála nemusíme rozlišovat režimy striktně černobíle, jakože jsou to jen čistě demokracie nebo čistě diktatury. Místo toho je spíš vnímat na škále, po které se demokracie může sunout k diktatuře jako podle mnohých analytiků, kteří pracují třeba v sociologickém ústavu Akademie věd, současné Maďarsko, kde vládne strana Fides Viktora Orbána. A to nemá ani korunu. Jakože je tak chudej? Radku. Navíc koruny máme my. V Maďarsku se platí forintama. Eratku vážně? No jo, já vím, nebrat všechno doslova.